Čaute lidi u dalšího videa, dneska si zase zahrajem Steel Brainrot. Mně se teda vybila kamera, jo, tím pádem není tady face screen. A bude to zase opening. Máme tady lucky bloky a ještě tady máme ze streaku 3. Počkej, já mám plnou bázi, bro, ještě si musím prodat tady třeba Squalana. Já je nepotřebuju. Ale tady orkala mě padla z fishingu a jako je docela dobrá. Full, pořád. Ty vogo, já neumím počítat reálně, ne? Já neumím počítat, já vím, ty vole, borci, já vím. Tak prodáme tu orkalitu, ona je stejně tak k ničemu. Hele, je pořád k ničemu. Kukarář. A máme tady ze streaku, jo, máme tady admin lucky bloky. Tak asi začneme těma horšíma, tady těma dlemi. Hezky pěkně tady těma dlemi a budeme prostě dělat rychlej opening, prostě chápete. Znáte to, určitě je tam 6-7. Tak, nedívám se, borci. Nebudeme se dívat. Všichni si nebudeme dívat na to. Za 3, 2, 1 a podíváme se. To si děláš sranu. Naše poslední šance je Los Lucky Blocks, borci. Pojď. Pojď, šmarja pano, kdo ví jaká. Šmarja pano, prosím. Nekoukám se. Už asi. Borci! Ne! Ne! Měli jsme takovou šanci, borci, takovou šanci, bro. Ale nic, prostě nic. No nic, bro. Co dostaneme za další dny? Počkej. Tohle už nemůžeme získat, aha. Za 4 dny dostaneme jeden tenhle ten. Brosky. To si děláš srandu. Prosím, počkej, za 2 minuty. Co to je za brainrota? Bro, co to? Ale to bude nějaká sekretka. Já ji teda neznám, ale jako na to si počkám, jako na 2 minuty. Hej, jako klidně. A borci, já neskemuju. Nechci skemovat a řekněte jméno v Robloxu a můžu vám dát tady Los Cucarachas Diamond, který mi padlo. A můžu vám dát třeba Tung Tungáček, stejně jako je vzácný, ale musíte dát like a odběr na tohleto video nebo na další videa, klidně, abyste ho dostali. Což Los Cucarachas Lavan, tak to když tak nikdy jindy budu rozdávat, jo. Ale fakt nikdy jindy, až budu lepší, jako, jo. Tak borci, podíváme se na Brainrot Tradera, co tady máme. Pičonema Kita, tady máme Pičonema Pyrolita, Bicicletéra, Telemorte, potřebujeme jenom Telemorte. Já mám totiž Crypus Meduzy, která ale asi víc vydělává než ta Pyrolita. No, ta víc vydělává, bro. No nic. Za chvilku tady bude ten event, bude to nějaká želva v tanku, what? To vůbec neznám, bro. Nemám to teda v indexu a doufám, že je to aspoň sekretka. A borci, dejte like a odběr na tenhle kanál, jo. Budou ještě nový videa, nějaký ty vogo zvenku videa. Budeme prostě prozkoumávat nějaký věci nebo co, nějaký budovy. A bude to hodně zajímavý. Tak, za kolik minut nebo sekund? Hele, za 10 sekund už začíná next event.
Nemluv anglicky. Hej, prosím. Teď to začíná teď. Tartaruga cisterna. Je to Brain Rot God, bro. Tartaruga cisterna. Cisterna nějaká. Ale do indexu, bro, do indexu, hej. 4,5 milionů. A máme lak. Nevím, kolik je to lak teď. Ale je to hodně solidní. Teda. Toho už odstraníme. Tak. A za 4 minuty a 17 sekund zjistíme další event. A borci, tady už prostě budete vidět klasický stýlko, jo. Jo, prostě. Bro, ukaž. Ale to je fakt cool, jakože ty talíře, hej. Prosím, ať nám tady něco padne, bro. What the heck, to takhle jakože přitáhne, to jsem nevěděl. Ukaž. Co prosím, ať se něco spawne, něco zajímavého, hej. Jestli tady v tom admin mašině, ty voko, tam něco musí být reálně. Tam už musí něco být, hej. Já to jako... Ta admin mašina je docela dobrá, hej, jo. Ale jako za telemorte by jsem byl docela rád, hej, jo, ale nevím, jako telemorte. Že by tady padlo telemortem, tak to si myslím, že ne, jako. To by jsem teda nevykraftil, jo, tu pirulité, jo, bicyklitéra. No, protože prostě ne, no. A nebo by jsem šel na svůj další účet, by jsem se připojil a tam mám si myslím Gripus Meduzy. A můžeme prostě udělat tu pirulité bicyklitéru. No. Tyvo, zítra máme zase ten lak, protože vůbec tam dávají ten lak. Bro, proč? Jako proč by to dělali? Hej. Jako těším se na tu 25, hej. Těším se docela hodně. Tu 25. Hej, počkej. Jo, dobrý. No. Teď jsem se trochu pomotal. Za 3 dny bude ten Santa Fuse. OK. Dneska je středa u mě, jo. Středa je u mě a středa, bro. Za 3 dny. Tak to bude někdy v sobotu nebo nevím, hej. Neumím počítat. Matika a já moc nejsem mimochodem, jo. Za chvilku zjistíme, co bude ve admin mašíně. Jo! A kdy bude za radioaktiv event? Nikdy. Ok. To bude až za 56 minut. Vůbec kdy bude končit ten radioaktiv event? Ta radioaktivní, jako chápete? Za 10 dní, bro. To tak uteklo, mně přijde. Ten radioaktivní, ten. Bro. Bombíny, kuzíny. No teď za chvilku zjistíme, co bude v té admin mašině, bro. Já doufám, jestli tam bude nějaký banger, borci. Já doufám. Já fakt doufám, že tam bude nějaký banger. Za 8 hodin bude ten otevřený další adventní kalendář. Až, borci, bude nějaký lucky block v adventním kalendáři, tak budeme dělat opening, abyste věděli, jo. Prostě budeme dělat opening. Vždycky, když tam bude prostě lucky block, no tak natočím prostě video vždycky v tom dní, kdy je ten lucky block prostě v tom adventním kalendáři. Tak. Za chvilku tady bude spinning v mašíně admin.
Já to teď říkám milionkrát, ale to je jedno. Pojď. 2, 1. Co tam padne? Prosím. Tu trojitou řadu. Mateo, to si děláš srandu. Mateo, ne. To nechce Matea. Proč nám to vůbec dává toho Matea? To je hrozný. Mám vůbec v indexu Matea? Asi jo, jako. Si myslím, že mám Matea v indexu, hej. Ale prostě asi můžeme už ukončit video. Jako bylo trochu krátký, 10 minut. Tam to teda bylo kratší, ten opening. Tohle bylo dlouhejší, ten opening. A doufám, že se vám video líbilo. Dejte like a odběr a čus!